Lidi, dneska poslední song. Dneska poslední song. Jdeme to zkusit na Experta Plus, jestli to dám. A jestli to nedám, tak je to špatný. Ale a je tak to zkusím. Tu písničku znáte. Tak tohle ne, to bylo moc, ty vole. Já to ne... Oh my shit, oh my shit. Tam je to hrozně divný. Já to nestíhám sledovat vůbec, ty kostky. Jak to rychle padá. Tuhle sekvenci už nechci. Ne, ne, tuhle už nechci. To byla hrozná sekvence. Já jsem to nechtěl sledovat. Já se bojím, ona tam bude znovu, ta sekvence. Je to jasný, ty vole, je to jasný. Já to filmu, já to filmu. To se nedá. To je naprosto otřesná sekvence. Já jsem si to dal na Experta. Ne. Na hard. Možná jsem si to měl dát na hard nebo na Experta. To je fakt otřesná sekvence. Ale ta písnička je dobrá.